Vítejte u dalšího videa z hry Zoo to Animal Park, který jsme nehráli, no pro mě to dlouho, pro vás to je chvilička. Já už jsem to nehrál skoro týden. Jo, přesně týden jsem to nehrál, jelikož minulý pondělí jsem si přetáčel díly. Já jsem to vlastně už nehrál hodně dlouho. Zoo storíčko mám přetočený už, teď nahrávám v pondělí a s historičkou jsem měl někde ze soboty na spát. Dneska si přetočím jednu nebo dvě. A dostali jsme hned na uvítání další 10 táců. Zdarma si můžeme zatočit. Nejdřív to tady poklidíme. A možná vám to střihnu tady do utrpení. Jsem tu zpět v naší hře. Docela se nám naposledy dařilo, jelikož jsme získali lva. A to nebylo zas tak špatný. Jsem se kouknul, kolik by to stál kompletně, by nás to stál 250 dílků, to je to ten prodat. Za 25. A potřebujeme to získat spousty. To si koupíme třeba a tady nakoupím nějaký ty. Takhle myslím, že to bude stačit. Teď jdem rozbalovat boxíky. Jak už to mám ve zvyku, jelikož podle mě je to docela chytrá investice. To je podle mě nejlepší investice, která jde udělat, tak je vždycky si to takhle koupit. Dílek za 5 tady. Ne, nechci. Takže by to stalo kolik? 250. Ne, počkat, to není pro lva. Teď to prodáme. Otevřeme ještě další dvě naše truhly. Když jsme získali to pantera nebo tuka. Získali jsme tuka, na kolik stojí? 5000. Budeme šetřit teď 5000 dílečků. Jakož je budeme potřebovat. A tukán se hodí do jakého biomu? Do palmového. To bude docela ještě zajímavý. Ale máme tady i pantera. A ten se hodí sem. Potřebuje džunglovou ohradu. Ten taky potřebuje džungli. Aha. Tak to bylo docela těžký, jdem se kouknout do obchodu. Od jakýho si budeme moct koupit až. Počkejte, my teď budeme mít za chvíli level 15. Moc mít horské ohrady. No tak to budeme muset hodně teď dělat spousta questíků a věcí, aby jsme to mohli mít. Ne, to ne. A pokud se pletu, tak tady máme nějaký úkol. Nezjistím úkoly. Jsem to zapomněl. Tady ne. Tady to není. Je, ještě si vlastně můžeme otevřít jednu truhlicu. Jdem to všechno už otevřít. Napájedlo step. A my step nepotřebujeme. Jenom to prodáme, ten tukan mě přijde docela dobrý. Takže, teď budeme chtít mít level 15. A jak to udělat? Jak to udělat? Udělat level 15. To je něco rozmnožit určitě. Tak rozmnožíme ovečky a pak rozmnožíme ty kozy. Šance můžeme mít i začít hned. A ještě kozy rozmnožíme. Jaký je lepší. Tady to má dvojku. Jdem s tím začít. Šance a chov. To uvidíme až v příštím díle, jestli se nám to povede. Pokud by se nám to povedlo, tak by to bylo super. A teď se budeme snažit mít další level a já přesně vím, jak to udělat.
Lidi mají rádi zvířátka a jelikož máme dvě ovce v takovým velkým výběhu, tak bychom si mohli koupit jednu za 7 000, což nemáme. Já si myslím, že je taky jako nějaký drahý, to ani nejde koupit tady, takže... Počkej, oni se tam vejdou tři, takže bychom... Teď když koupím koně a přetáhnu ho do té voliéry, tak to nejde, jelikož tam je nedostatek místa podle nich. Tak to prodáme tady ty kaktusáky. Kaktusáky prodáme. A rozšířit. To není obsazené místo. To prodáme tady ty kytky. Klesá nám tím něco? Neklesá. A já to prodám a střihnu vám to. My jsme to tady i rozšířili a jdem se kouknout, jestli to tam... Co mám udělat? Jdem prodat tady ten kus cesty. A jdem to rozšířit. Už to tam jde konečně. A teď? Jsem čekal nový level. Prostě ukončím video, dokud nebude nový level, co si jako myslíte? Já nejsem člověk, který se takhle jednoduše vzdá. Jsem člověk, který dokud nebude mít level 15, tak to video neukončí. Možná vás to už přestává nudit, ale prostě dokud tady nebude napsaný level 15, tak tady to video neukončíme. Jo, já už tady nemám věci, budu muset nakupovat. Dekoraci a... To se lidem líbí. Něco, co tady nemáme. Tady ty kytky. Nakoupíme jich 6 za 1000. Jdeme je tady dát. Jak to je, to furt není další level. Lidi mají rádi i cesty, že jo? Lidi určitě budou mít rádi cesty. Jo, mají to lidi rádi, to je hlavní. No, jsou za to minimálně levely. Lidi to asi moc rádi nemají, ale mě to nevadí. Já musím koupit něco levného. Něco do 200, to budou tady ty 4 kytky. Šup. Furt to lidem normálně stačí, tyjo, co chcou ještě. Želvičku koupíme. Zvířátka. Želvička je moc drahá, tak to asi nekoupíme. Vypadá to, že máme ale asi... Na kozu nemáme. Ač na zajíčko. Ač na zajíčko. Ano, na zajíčko máme a přidá nám to 100 levelů. Takže bychom koupili ještě jednoho. Jde vidět, že si asi to necháme na příští video, jelikož už nám došly úplně věci. A došleme úplně věci, no tak to je super. Mám už peníze. A teď to bude vše pro tady to smutné 10-minutové video.